Dobrý, jdem na to, hoši. Držte mi palce. Jo, Ferry, jdem na to, drž mi palce, ať něco padne. Já chci aspoň nějaký to Lego, ty vole, já chci aspoň nějaký to Lego. Dívej se na oči, to je fakt zlý. Neobyčejný luk. No konečně, ty vole, luk nějaký. Dlouhý luk, neobyčejný. 44 kocek v prdeli. Dlouhý luk. Zase dlouhý luk, já chci Lego, ty vole, mě padne ze 100 kocek jednou Lego, děláš si ze mě fakt prdel, opět. Jdem se podívat, co to tady popadá. No, zajímavý. 38 zbraně, to jsou strašně slabý staty. Hodina kritických 700, ty vole, žlutý, OK, proč ne? Na hovno. Vtipný Lego. Jo no, to je pravda, Tome. Jsou na nic. Ale tady je co zajímavý, on není zajímavý. Nic. Jako fakt nic, no, ani z tohohle jako bych si nedal představit, že se něco zkombinoval. Dobrý, já opravdu nebudu vás zdržovat. Já tady tohle to rozstavím a odevřu ten zbytek. Chtěl jsem kombinovat, ale asi z toho ani nic kombinovat nebudu. Si pokračuji počkám na, až se bude nějaký fatal boss a jako by odevřu to z toho, že jo. Dobrý, já to odevřu už tady. 20 kostek. Raz, dva, tři, čtyři. No, Lego štít, ten zrovna nepotřebuju. Ale docela dobrý kameny. Obyčejný diamant, obyčejný ametis. Nejde zase nějaký bullshity. Lego, takže tři lega. Tři lega ze 100 kocek, hoši. No, takže tak. Takže opět, jako žádný zázrak. Hodnota blokování 95%, docela zajímavý, hoši. To je jako docela zajímavý Lego. To opasek. 48 zranění, 160 kritiků, 33 života. Je to pevné.